Tak je to může někdy jakoby zlomit, to, že najednou prostě třeba přijde ta prohra a teď on úplně jako s tím, teď nevím co s tím, protože lidi ho začnou hejtovat, že jo, a no jako co, prostě to se stává, že jo. Josef Gorilla Král, 12 výher, 7 proher, to jeho bilance, bývalý šampion GCF a šampion VKN, zakladatel Primát Gymu a zakladatel Gorilla Gymu, reprezentační trenér české MMA reprezentace. To je strašně moc věcí, co si za svůj život stihnul. Na co jsi nejvíc hrdý? Tak nejvíc hrdý jsem na to, že jsem doma s dětma a že mám dvě děti vůbec a manželku, která mi to umožnila. Protože vždycky ty časy nebyly takový, mám za sebou taky divoký časy, takže na to jsem určitě hrdej, co se týká osobního života a asi na všechno v podstatě, co jsi tady vyjmenoval. Trenér reprezentace, šampion GCF, který tam tady v tu dobu bylo to nejvíc asi, co se dalo získat. Šampion VKN, jakoby určitě na každý ten úspěch jsem hrdej. Jak se má tvoje noha? Moje noha, asi narážíš na to zranění posledního zápasu. Ta je v podstatě v pořádku, i když dneska jakoby pořád, když jdu si jdu zaspárovat, tak spárovat radši v botách, protože mám trošku jakoby strach z toho, ale nebo to jako tam jakoby zabolí, ale noha je v pořádku. Psychologicky tě to třeba vyřadilo, že jsi řekl, že už třeba nechceš mít zápas, nebo jak na tom teď seš? Přijde zápas? Neřekl bych. To zranění, jakože se stalo to zranění, kdyby se to stalo v jakýkoliv jiný části té mé kariéry, tak by to nějak neovlivnilo. Prostě se zraníš, dáš to dokupy a jdeš dál. Ale já už jsem předtím měl nějakou pauzu a to zranění prostě jsem si řekl, no, tak to už je čas jako se na to vysrat. Ale tady někde v hlavě prostě pořád jakoby jsem bojovník, pořád jako si nepřijdu tak starý. To tělo samozřejmě je na tom hůř trošku, ale pořád o tom přemýšlím, no, jako kluci mi to říkají moji, ať to ještě zkusím, myslím teď jako moji svěřenci, manželka to úplně nechce slyšet, ale teď, když prostě vidím ty velký eventy, jako jo, ten oktagon a vidím těch lidí tam a tohle, tak slyším tu atmosféru, tak samozřejmě to jako láká. Není ti to líto, že ty jsi zažil trošku tu dobu MMA v době, kdy to bylo vlastně trošku doba temná a pomohl si, dejme tomu, i tu disciplínu jako velice spopularizovat i tím, že jsi třeba ten reprezentační trenér, kdy vychováváš tu novou generaci. Není ti líto, že teď třeba nemáš ten svůj vrchol? Určitě to hraje jakoby tohleto velkou roli, že vlastně tehdy to bylo tak, tehdy sice byl prostě plný podviňák, ale pořád jsou to 3 000 lidí, že jo? A dneska prostě je to auto arena, no. A tohle to v té hlavě hraje trošku roli, že bych to chtěl zažít, jako, no. Ale nevím, jestli ten čas ještě jako k tomu přijde. Myslíš si, že peníze třeba změnily i charakter bojovníků, nebo celkově ten přístup bojovníků k té dané disciplíně? Já si nemyslím, že peníze, proto samozřejmě jsou ty výplaty úplně jiný, ale nemyslím si, že jsou to peníze, myslím si, že je to vývoj společnosti, to znamená, budu mluvit o sociálních sítích, jo? Mm-hmm. Za nás prostě nebyl tolik Facebook, nebyl Instagram a dneska je to prostě, řeší to všichni okolo, že jo, teď nemyslím jenom v MMA a v tom MMAčku prostě je to strašně, jako chceš víc vidět, tak seš lepší, seš méně vidět, seš asi horší, protože seš méně vidět na tom Instagramu, takže tohle to jakoby se myslím, že změnilo určitým způsobem charakter těch kluků, ne všech samozřejmě a asi bych si přál pro ně, aby třeba to teďko chvilku zažili bez toho Instagramu, bez toho Facebooku a museli se jako fakt věnovat jenom tomu sportu a nezajímalo je nic jiného. Neřešili to, jak moc jsou vidět a možná by je to trošku posunulo, no, ale to je prostě vývoj je takový. A ty jsi založil za svůj život dva gymy, což se moc lidem asi nestane. Jaká byla atmosféra při tom zakládání toho prvního gymu? Tak atmosféra byla super, já jsem ho nezakládal sám, my jsme v tom byli tři a rozhodli jsme se k tomu, že prostě založíme svůj vlastní gym. Já jsem ještě v tu dobu zápasil
No a říkám, bylo to jako skvělý, prostě dali jsme dohromady prostě lidi, kteří v tu dobu jako se myslím, že jak trenérsky, tak zápasníci jako byli na špičce a krásně nám to klapalo jako a šlo dopředu. No. Já se na tobě líbí, že si vlastně, když jsme se bavili o Martinovi Šolcovi, tak ty si vyjmenoval ty jako hezký momenty, který si s ním pamatuješ. A pro většinu lidí, která třeba do MMA přistoupila až po to roce 2017, byl ten obrovský boom, tak přece jenom to jméno je dost zatížený třeba některýma kauzama. Jak ty vnímáš Martina Šolce dneska? Já ho vnímám od začátku, co ho znám, až teďka stejně. Jako to, je to prostě skvělej, srdečnej, dobrosrdečnej, hodnej kluk. Jeden z mých blízkých přátel, takže jako tam není jako se lidi, kteří ho znají, tak vědí, že jak to je a mají ho rádi. S váma tam v tom primátu byl i David Kozma. Ty jsi se s Davidem Kozmou utkal, vyhrál si. Vlastně v začátku jeho kariéry jsme měli spolu zápas na GCFku. Bylo to v době, kdy on přišel do Prahy, nebo po tom zápase si myslím, že to i tak bylo, že zůstal v Praze a potom vlastně potažmo jako přestoupil k nám do primátu. No. Jak ty teď vnímáš jeho progres? Já ho vnímám jako jednoho z nejlepších bojovníků samozřejmě na československé scéně, což je prokazuje. Je to hodně cílevědomý kluk, hodně tomu obětuje. Vidím tam třeba ještě nějaký díry, které si myslím, že u některých lidí, kluků tady v Čechách jsou. A to je prostě to, co dělají některý, kteří jsou na tom vrcholu, jako je třeba Machmuradov, který prostě tráví z toho roku, půl roku prostě v cizině, protože potřebuje spárovat prostě s cizíma klukama, s lepšíma klukama. Ale tohle si myslím, že všechno jakoby se postupem času dává dohromady a David jakoby má, když vydrží zdravý, tak má před sebou jakoby velkou budoucnost, si myslím. Ty máš tady ve stáji spoustu dobrých bojovníků. Máš tady Michala Konráda, Matouše Kohouta. Co se stalo s Veronikou Rodovou? Nebudu to jako rozebírat do detailů, prostě jsme se po x letech, který jsme spolu dělali, tak jsme se asi určitým způsobem na ten přístup k tomu, k té naší spolupráci zašli koukat jako jinak a mně se prostě nelíbily některé věci, změny chování Veroniky a ať prostě to, že prostě nezdraví lidi v gymu a takhle, prostě tady spolu žijeme a tady to musí jako fungovat. Takže ty nálady a tyhle ty věci prostě jsem kousal strašně dlouho a už jsem na to jako neměl náladu. Takže jsme se prostě nějakým způsobem chytli, no a Verča se rozhodla odejít a já jsem jako upřímně byl za to rád, protože prostě by to dělalo jenom do budoucna prostě zlou krev a takže já doufám, že se jí bude dařit a já jsem takhle spokojený. Proč vlastně vznikla vůbec Gorila? Protože ty si ve svém životě, mi přijde, že si rád jako děláš to svoje území, kde se teda cítíš dobře, což je tady i na té atmosféře trošku zná. Oprav mě, pokud se mýlím v tom, nebo mám pocit, že máš takový jako gorilý přístup k tomuhle. Proč vlastně vznikla vůbec Gorila a jaká byla ta původní myšlenka? Chtěl jsi se jenom odlišit od toho primátu, nebo chtěl jsi vlastně od toho odejít a mít něco svého, nebo si třeba toužil, že budeš vychovávat jako jiný šampiony, než vychovávali tam? Hele, taky. Nebudu se vůbec jako nějak moc vracet k tomu, co bylo. Prostě my jsme založili Primát Gym, ten šlapal. Po nějaký době jsme se museli přestěhovat z prostoru do prostoru a já jsem měl prostě trošičku asi jinou vizi toho, jak by se to mělo dělat, než měli kluci. A prostě bylo to tak, že jsme stáli narození toho, že jsem řekl prostě buď já bych to chtěl tak, když to tak nebude, tak jakoby já budu pryč, protože to chci prostě dělat takhle. A tak to dopadlo, nedohodli jsme se, takže já jsem odešel a během nějaký doby jsem založil vlastní gym. Gorila samozřejmě, protože prostě moje přezdívka je Gorila, takže nebylo co řešit. A tady prostě hledal jsem trenéry, který bych potřeboval. Jsem rád, že jsem je našel, protože my jsme přivedli hodně lidí, přitáhli jakoby na svoji osobu a na svoje tréninky.
Takže já jsem strašně moc spokojený s tím, co jsem dal dohromady za tým lidí. A teďko prostě se snažím jako hodně věnovat tomu, aby jsme... Samozřejmě rád pracuju s těma profíkama, jezdím na ty eventy, ale jedna jako z důležitých věcí, na kterých pracujeme, je to, aby jsme vychovávali nový a nový děti, který prostě šampiony, který bude bavit MMA nebo jakýkoliv jiný bojový sport, který tady prostě dneska děláme, ať je to judo, ať je to zápas a box a vlastně všechny ty sporty z toho MMAčka, který se dají dát dohromady. Takže tohle to mě teď jako to mě nejvíc baví na tom, že tohle to funguje, že tady máme plnou tělocvičnu dětí a že prostě do budoucna bude z čeho vybírat a že se to nikde nezasekne, že prostě nevychovám teď tři kluky a nebudu hledat, koukat jako dál, kdo přijde, jestli přijde nějaký 17-letý kluk šikovnej, ale budu vidět, že tady mám prostě ty lidi, ty kluky od těch, nebo ty děti od těch 8, 13 let, který prostě se pomalu posouvají a nějak se to selektuje a vytvářejí prostě svoji osobnost a vytvářejí to, že by třeba jednou mohli být další Vegové, Vemlové a tak dále. Stává se ti někdy, že třeba vidíš nějakého svého svěřence na tréninku a říkáš si, ty kdybys víc makal, tak ty bys to mohl někam dotáhnout a třeba vidíš, že k tomu takovýhle ten přístup nemá, že se do něj třeba i vtělíš, řekneš si, tyjo, tak kdybych já byl teď v svém věku a viděl, co máte teď před sebou, makal bych víc. Máš někdy tenhle ten moment? Upřímně, z těch kluků, který teď tady mám, který zápasají, ať jsou to profici nebo amatéři, tak se mi to nestává. Nestává se mi to, protože prostě všichni jsou jakoby do toho tak zapálení, že až jako občas čumím, kolik toho času tady prostě stráví, jak se rozhodli prostě tomu fakt obětovat všechno. Snažím se trošku jim je nasměřovat k tomu, aby některý mají nadání k tomu, aby trénovali lidi, takže prostě nemusí dělat po dveřích a tak dále, ale prostě můžu tady udělat ty soukromky, můžu tady trénovat ty skupiny. Takže tohle se mi nestává, určitě jsem jako za tu dobu, co dělám MMAčko nebo trénuju lidi, tak jsem určitě takový lidi potkal, když jsem si říkal, ty vole, ty jako kdyby si tomu dával jako víc a chtěl víc, tak ten talent prostě máš. Tak to jsem určitě potkal, ale teď znovu klepu, že teď je tady nemám a mám tady, naopak jsem myslím kluky, který třeba opravdu ten talent, jakoby, když tam není takový, tak ho dohání tou dřinou a tím, že prostě toho času v té tělocvičně tráví mraky. Jaká panuje tady u tebe disciplína nebo atmosféra? Dokážeš třeba uznat, že jsi třeba v nějaký části udělal chybu, nebo je tady Pepa Král za absolutní autoritu? Takhle to není otázka na mě asi, ale... Nikdo nejsme dokonalý, že jo? Takže to byl jeden z hlavních důvodů, proč samozřejmě já jsem potřeboval najít trenéry na specialisty na ty konkrétní disciplíny, protože samozřejmě prostě já nejsem boxer, já nejsem judista, takže prostě jsem se snažil jak pro ty děti, tak pro ty dospělý kluky prostě najít to nejlepší, co jsem, jak jsem to viděl v mých očích. A určitě jsem udělal spoustu nějakých chyb, kterým se teď snažím, tím, že dělám vlastní gym, tak se tomu snažím vyvarovávat, jako aby to fungovalo. A za mě prostě je tady strašně, jako chodím sem rád, je tady přátelská atmosféra, a jako jsme tady prostě kamarádi. Občas tady pustíme UFCčko, dáme si u toho pivo, prostě jako jsem teď fakt jako spokojený s tím, jak to je, a jsem za to rád. Jakých věcí si na svých bojovnících nebo potažmo na bojovnících, který třeba potkáváš, vážíš nejvíc? Tak asi určitě to, co jsem mi teď říkal, to, co ctí každého sportovce, prostě chtít makat, být si žádostivý, být pokorný, to prostě jako je hodně důležitý a tyhle vlastnosti si myslím, že jsem, co se týče sportu, měl já a jakoby je vyžaduju po těch mých svěřencích. A i to jsou důvody, proč prostě jsem tady chtěl mít kvalitní trenéry pro děti, aby ty děti tohleto, ty základní principy jakoby toho sportu vnímali od začátku. A je mi v podstatě jedno, jestli z těch děcek jestli za 3 roky sportovat nebudou, jestli se k tomu třeba někdy vrátějí, nebo jestli skončí ve 18, nebo jestli z nich budou ty šampioni, je mi to jedno, protože ten základní princip, jako to, co sport člověku přináší, jako oni do sebe dostanou díky těm trenérům. Takže za to jsem rád a samozřejmě
ty lidi tlačím k tomu sportu, i třeba k tomu trénování, i ty moje kluky tady, protože ten sport je prostě udrží díl mladýho. A to je jako strašná deviza toho, když já nevím, dlouho sportuješ a pak třeba začneš jako trenér a pořád seš u toho sportu, tak pořád seš mladý, pořád seš prostě mezi mladýma lidma, pořád seš u toho sportu a najednou prostě neskončíš v té kolbence a řekneš si, ty vole, jsem kdysi jako sportoval a pořád tady to pořád jako je, takže... A proč je kolbenka jako takový symbol neúspěchu? A ne, tak já myslím teďko jako fakt fabrika nebo něco, nějaká práce, kam třeba chodíš neúplně rád, anebo znám spoustu bývalých sportovců, který prostě odešli od toho sportu, některý mají samozřejmě úspěšnou jinou kariéru a některý pořád o tom jako mluví, jaký to bylo a já nemusím, protože já tady furt jsem, jako furt jsem v té tělocvičně a strašně mě to jakoby udržuje mladýho a v pohodě. No. No, je rok 2019, ty jsi jmenoval ctnosti, jako je třeba pokora a nedokážu si v tuhletu chvíli představit jako main event v O2 aréně dvou pokorných zápasníků, který se jako uctívají a jeden druhý musí lichotit, protože to nepřináší asi tolik mediální pozornosti. Pojďme si nalít čistýho vína, tak to prostě je. A ten trash talk velice modernizoval nebo spopularizoval MMA. A myslíš, že třeba ten jako zpětný úder, který se vrací těm lidem, kteří třeba eventuálně prohráli v tom daném zápasu, že je jako vděčný nebo že se jako zasloužej? Jestli víš, kam mířím, nebo asi chápeš? Asi tuším a to je prostě, to je druhá stránka té mince, s kterou ty kluci, který takhle fungují a který prostě mají rádi ten trash talk a jedou si v této lejně, tak se oni s ním počítají podle mě. Oni s tím počítají, že se prostě může stát, vždycky můžeš prohrát. Samozřejmě prostě říkáš, že tam jdeš vyhrát, to je jasný, máš to v hlavě, ale vždycky se může stát, že prohraješ. A s tím oni musí počítat, stejně jako s tím musí počítat kdokoliv jiný. A prohraješ a prostě právě tohle to se proti tobě může obrátit, že jsi říkal, já jsem nejlepší, já jsem, ale co, prostě těm lidem třeba tahle ta cesta prostě ta jim vyhovuje, oni to takhle chtějí, oni prostě se v tomhle tom cítí dobře. To je jako důležitý, si myslím, aby člověk, když dělá ten trash talk, tak se v tom musí cítit dobře. Musí prostě být, to musí být jeho prostě projev. Když to tak není, že to jako tlačený, tak je to může někdy jakoby zlomit to, že najednou prostě třeba přijde ta prohra a teď on úplně jako s tím, teď nevím co s tím, protože lidi ho začnou hejtovat, že jo, a no jako co, prostě to se stává, že jo. Prostě přišel zápas století, jeden vyhrál, jeden prohrál. Život jde druhý den dál prostě. Jsou lidi, kteří se tím zabývají miliony a miliony hodin na Facebooku a tak dál, ale jako co se stalo, nic se nestalo. Jeden vyhrál, druhý prohrál. Ty kluci jedou dál oba dva. Máš pocit, že dnešní MMA fanoušci, kteří třeba k tomu sportu přišli později, protože přece jenom ty jsi v té temné době, nebo ty jsi byl v té době temna, kde ty fanoušci asi byli jinačí, než jsou dneska, zejména se jmenoval sociální sítě a internet. Myslíš si, že se to jako změnilo k horšímu a že jsou třeba jako v některých případech vůči zápasníkům nevděční, že jim píšou třeba zemři? Ale no tak to je zase, vyvíjí se ta společnost, vyvíjí se ten náš sport, jde to prostě dopředu, je těch fanoušků víc a víc a víc. My jsme to tady nezažívali, protože na ty gali chodili v podstatě furt ty samý lidi, ty naši kamarádi, nebo ty lidi, kteří se točili okolo jiných bojových sportů. A... Chybí ti ta doba? Ale vzpomínáš určitě... třeba na sklenkou vína a řekneš si, to v tom roce 2009 to bylo krásný. No, tak... Určitě způsobem třeba jo, protože samozřejmě jsem ještě zápasil a protože člověk jako byl mladší a tak nějak to jako fungovalo trošku jinak, ale zase hele, ono to je, nejde říct, prostě to bylo špatně a teď to je dobře, nebo naopak, protože dneska ty kluci fakt mají zase možnost jako díky těm Instagramům a těm věcem vydělat třeba prachy, takže se prostě tomu třeba fakt můžou věnovat jako naplno, že jsou profíci. To tehdy nebylo, tehdy jsme prostě ty prachy museli nějak schánět, nebo prostě jsme je jako neměli a nebo si prostě měl kamaráda, který ti dal takhle 20 a 10 a 5. Takže a oni dneska tu možnost mají jako sehnat ty sponzory, prostě něco začnou propagovat, někdo jim dá peníze nebo jim dá nějaký oblečení a tak dál. Kdo je podle tebe nejvíc podceňovaný bojovník a kdo je nejvíc nadceňovaný bojovník? Podceňovaný bojovník? To je... otázka. Jako most underrated? Ale... Kdo třeba teď, že jo, víš, to je zase se bavíme o, myslíš, podceňovaný třeba fanouškama a nadceňovaný fanouškama, nebo... No, nebo z mýho pohledu? Pojmenuj to pohledem Pepy Krále.
Tak já nevím, asi jednu dobu třeba v mých očích to byl hodně nadceňovaný Gábor Borároš, který se dneska... Myslíš, že ještě pořád je? Třeba ještě trošku? No. Myslíš, že trošku ještě pořád je? Ale já bych neřekl, že ono to tak jako zůstalo na nějaký léně a on se strašně posunul, jako jo, takže a to, co se mu povedlo jako díky tomu, je, jak vystupuje, jak vypadá, to se mu povedlo na Slovensku jako udělat ze svojí fanoušovskou základnou, zase jako je super, jo, takže to prostě... Já si myslím, že trošku problém je ten, že to jsem teď zažil, když jsme byli na mistrovství světa amatérským. Ty amatéři se potkávají opravdu se světovou špičkou. Oni potkali ty nejlepší Rusy, ty nejlepší Američany, Iry. V Bahrajnu. Ano. Takže oni se tam s nima utkali, oni se tam prostě s nima zápasili. A to jakoby moc těch profíků u nás se nepotkává s tou světovou špičkou, protože ta je v UFC, že jo. Takže tohle to si myslím, že je takový to, že vlastně v podstatě celý to, dá se říct to český MMA, někdy je moc nadceňovaný, že prostě ty lidi říkají, tyhle ty tam by... A vlastně, to předimenzovaný, že? Vlastně se neperou s tou světovou špičkou, ale zároveň jako je prostě někdy dost podceňovaný, že ty fanoušci prostě říkají, ten je špatný, ten nemá na tohle. A ono se to třeba za pár let jakoby změní, že jo? Takže si myslím, že to je tak jako spíš v globálu, jako teď fakt nechci říct, nebo mě nenapadá nikdo, kdo bych řekl, že je podceňovaný, že se o něm jako nemluví a že je dobrý. Ty dobrý kluci prostě dělají dobrý zápasy a jsou vidět a určitě si tu cestu najdou. Protože vždycky to je hodně o štěstí, že jo, povede se ti zápas a někdo tě vidí, zrovna tam bude frér, který je třeba z UFC nebo od někač z takovéhle organizace, vidí to a řekne ty vole, no tak jako, dneska už to je vidět hodně ven, že jo, jsou ty přenosy jdou ven. Takže já si myslím, že prostě ten, kdo je dobrý, tak se na tu špičku dostane a ten, kdo je špatný a lidi myslí, že je na špičce, tak prostě tak to taky jako vyjde najevo, no, takže. Pepo, máme po sjezdu IMAFu, kdy se zvolila jako jediná česká organizace nebo český delegát pro MMA ČSMA, kde ty jsi reprezentační trenér. Jak vůbec byl ten vývoj vašeho vztahu s MMA a jaká je situace teď ve chvíli, kdy jste jedinou organizací podporovaným státem a uznanou IMAFem? Jaký byl vztah? Tak to, že to bylo rozdělené na nějaké dvě organizace, bylo za mě jakoby špatně od začátku, protože prostě ty lidi se mají samozřejmě potkávat jako co nejvíc, že jo, by se dělali dvě ligy a tak dál, to nebylo dobře. Takže já jsem jezdil na ty ligy, jezdil jsem i na samozřejmě na CSMA. Takže to logisticky ligy pro tebe bylo náročné? Dá se říct, ale tak jako prostě jednou to bylo tak, jednou tak, to o to ani nešlo, spíš prostě pro ty lidi to byla škoda, pro ty závodníky, jo. Ale takhle prostě bohužel český MMA funguje, prostě tyhle dva trenéři se nebaví, tak ani spolu nechodí spárovat tyhle ty kluci z těchto tělocvičen a tak dál. To tady prostě furt je. Abych se vrátil k tomu, tak prostě je to tak, jak to je, prostě Český svaz MMA je prostě jediná státní autorita, nebo kterou uznává stát. Je pod MŠMO, to není jakoby, neřekl bych, že je co dál jako řešit. Prostě amatérský sport musí být podporovaný státem. Chce dotace prostě od státu, ty musí být, on musí zase nějak vyúčtovat. To prostě takhle, to takhle funguje každá firma, která je podporovaná státem. Když tak nefunguje, tak je problém, že jo. A takže vůbec nechápu nějaký tření, prostě takhle to je, tady nějaký český svaz, to je jak prostě teďko bych si založil českou fotbalovou reprezentaci. Vy jste přece jenom, já jsem teda jako viděl fotku a omlouvám se, jestli nejsem tak moc informovaný ohledně té situace, ale vy jste do toho Bahrajnu jeli jako dvě reprezentace. Ano. Jak to tam fungovalo, protože já si nedokážu představit, protože mě to trošku na mě to působilo jako, že jede Severní a Jižní Korea. A teď se tam jako spolu nebavějí a vlastně jste se jako ani nevyfotili na tom letišti dohromady. Jak fungovaly vůbec ty zápasy prostě? Hele, začnu stejně, jako jsem říkal, odpovídal na předchozí otázku. Největší škoda to je pro ty závodníky a pro ty se to všechno jako musí dělat, jo. Samozřejmě pro nás to bylo takový zvláštní, já jsem s tou druhou skupinou jel jako trenér Petr Kníže. My jsme prostě se známe dlouhý léta, takže jako jsme neviděli důvod, proč bychom se spolu jako nebavili a tak dále. A jak to teda bylo v tom turnaji? Takže vy jste jako, vždycky si každý jako řekl, že ta daná skupina vyšla někoho do té váhové kategorie, nebo
Ne, to bylo, to už bylo nalosovaný, že? Nebo ty lidi odsaď byli, ty lidi se nominovali na nějakém základě, odjeli tam už napsaný v té a té váze. Takže byly jako dva český státy? Jo. V podstatě byla tam jako česká repre, která byla rozdělena jako na dvě skupiny, no. Což já si myslím, že hlavně v očích těch ostatních lidí, jestli to nějakým způsobem vnímali, jakože asi jo, z těch jiných států, tak to samozřejmě jako nedávalo vůbec smysl. A druhá věc, samozřejmě pro IMAF, to jako pro tu celosvětovou organizaci, to nedávalo vůbec smysl, jakože jak to, jsme byli už jediná zem, jako která to měla takhle. Takže za mě prostě, ať se bude řešit kdo, co, jak, za mě prostě to je takhle správně, je prostě jeden český svaz, jedna česká reprezentace a od tý se potom odvíjejí další věci, ale prostě takhle je to správně. Znamená to teda, že v tuhletu chvíli ta druhá vaše jako konkurenční organizace už nemůže vyslat nikoho na mistrovství světa? Co se týče IMAFu, protože teď vznikají ještě různý další organizace a upřímně do toho já ani jakoby moc nevidím, ani mě to nějak nezajímá, protože vlastně ty největší dvě, jako je WMMA a IMAF celosvětový, se spojili do jedné a my jsme Český svaz MMA, je pro ně, nebo Česká státní reprezentace, je pro ně ten partner, s kterým oni chtějí komunikovat. To je pro nás v pořádku. To znamená, ty jsi mi úplně neodpověděl na otázku. Jo, a no tak jak říkám, oni s nikým jiným už komunikovat nebudou, že? Oni prostě, teď se to rozseklo, teď se to v Bahrajnu rozseklo a je to takhle. Takže já nevím, jestli se MMA bude zkoušet dostat do nějaký jiný organizace světový nebo takhle. O tom já jakoby nevím, ale co se týče IMAFu a WMMA, tam jsme my a jsme rádi. Pepo, jaký je tvůj další životní sen, který by si přál splnit? Určitě s něčím ráno vstáváš, říkáš, tyjo, kdyby se tohle dostalo, tak bych se posunul tam, kam chci. Ale mám takovej nějaký něco v hlavě. Samozřejmě prostě takový to přání, že to, aby rodina, tohle, děti zdraví, to je jasný, ale mám v hlavě takovou věc, že tohle ten gym, který tady je, tak není to poslední, co jsem vybudoval. Já bych chtěl se jakoby, aby Gorilla MMA se dostalo ještě kousek k jinam, aby jsme dali dohromady fakt jakoby sportovní centrum, kde ta žíninka, to MMA a ty bojové sporty budou furt to gro, ale aby tam mohla přijít fakt jako široká veřejnost, si zacvičit, zalíst na stěnách, prostě... Takže by si chtěl svoje home place. Ale no, home place právě ne, jako nechtěl bych to, nechtěl bych to úplně takhle, nechtěl bych komerci, ale jeden z důvodů je ten, že bych tohleto chtěl pro ty svoje závodníky, to, aby měli to zázemí fakt jakoby komplet tady takhle v jednom baráku, to, co funguje prostě v Americe a jinde. Ty přijdeš do tělocvičny a tam máš obrovský prostor, kde se dá dělat kondiční silový tréninky, máš obrovský prostor, kde máš žíněnku, tady máš na brazilský jiu-jitsu, tady na zápas, dvě klece a do toho ještě tam máš prostě rehabilitaci, maséra a tohle. Tak jakoby takovýhle komplex by se mi líbil, hlavně z důvodu toho, aby ty závodníci měli fakt jakoby to zázemí takový, že prostě přijdou do toho prostoru, mají tam všechno, co potřebujou. A už vlastně jenom občas vyjedou někam na ty sparingy, a nebo budou rádi jezdit na sparingy lidi za náma zvenku. Pepa Gorilla Král, reprezentační trenér Českého svazu MMA a zakladatel Gorilla Gymu, Gorilla MMA, primát gymu a bývalý šampion VKN a GCF. Děkuji ti moc za rozhovor, bylo to super a přeju, aby tvoji bojovníci a zároveň i ty jste uspěli v dalších bojích. Děkuji moc za pozvání a za rozhovor. Díky moc.